Ahoj, Mio. Vypadá to, že si to dneska užíváš. Wow, teda Mio, to je ohromné. Ale buď raději opatrná. Ale ne, opatrně, Mio. Mio, jsi v pořádku? Během toho pádu jsi přerazila trubky. Studna každou chvíli přeteče. Musíme zavolat Matěje. Vrátíme se za chviličku, Mio. Ahoj, Matěj. Proč pak ten protáhlý obličej? Aha, už chápu. Chtěl bys, aby tě ta trampolína vyhodila tak vysoko, aby zletěl. Jsem si jistá, že jednou se ti to podaří. Ale do té doby pro tebe máme jeden úkol. Mia předváděla nějaké přemety, ale uvízla ve studni, která bude za chviličku plná vody. Mohl bys jí rychle přijet na pomoc? Mio, jsi tam? Studna už je z poloviny plná vody. Koho zavoláme Mie na pomoc? Milan a Mirek, no jasně. Pojeďme za nimi. Ahoj, monster jeřáby. Stalo se něco nepříjemného. Kluci. Kluci. Kluci, poslouchejte. Matěj potřebuje vaši pomoc. Mia uvízla ve studni, která za chvíli přeteče. Můžete za ní přijet? Výborně, tak jdeme na to. Tady je. Rychle, kluci, už se začíná topit. Neboj se, Mio. Matěj ti přivezl někoho, kdo tě zachrání. Už tam skoro jste, kluci. Použijte hák. A máme tě. Haha, Mio, hlavně teď nespadni. Díky za pomoc, jeřáby. Když spolupracujete, jste úplně skvělý tým. Tak a teď jak opravíme ty trubky? To asi chvíli potrvá. Matěj, Mia by ti chtěla poděkovat a vzít tě na prohlídku města. Vidíš? Konečně letíš, Matěj. Užij si to.
Ahoj, Moniko. To je dneska krásně, viď? Co pak to bzučí? Slyšíš to? Jako by to vydávala ta skála. Ale ne, Moniko, přilepila ses tu. Zatrup na klakson. Třeba tě někdo uslyší a přijede na pomoc. Ahoj, Milane, Mirku. Monika se v lese přilepila k dost divné skále. Ahoj, Matěj. Testuješ svoje pneumatiky. Monika potřebuje tvoji pomoc, Matěj. Hej, Michale! Monika je v lese. Přitáhla ji k sobě bzučící magnetická skála. Pomůžeš nám? Výborně, jdeme na věc. Couvněte si, kluci. Pokud se dostanete moc blízko, přitáhne vás to stejně jako Moniku. Vy se zase perete. Kdo z vás bude ovládat jeřáb a vysvobodí Moniku? Chcete si hodit mincí? No, tohle jsme úplně nečekali. Milane, ne. Tady už máme Matěje a přivedl na pomoc Michala. Ambo, Bibi, Lili Mali, Babo. Lili Mali, Babo. Mama. Michal má velikou sílu. Určitě by vás zvládl odlepit od té skály, ale má kovovou lopatu. Takže musíme dát hlavy dohromady. To nemyslíme doslova, Milané. Michale, použijeme tvoji lopatu, abychom odtlačili Moniku a Milana. Ale nejdřív musíme zajistit, že se tam nepřilepí taky. Počkat moment. Je tohle hliníková folie? Hliníková folie se přece k magnetu nepřilepí. Co kdybychom zabalili jednu stranu Michalovy lopaty do folie a použili ji k odtlačení?
To půjde, Michale. Běž za Moniku a Milana a zezadu je odtlač pryč od skály. Funguje to. Tady je tvoje mince, Milane. Zachránili jsme vás akorát včas, kluci. Zapadá sluníčko a za chvilku bude tma. Užijte si večer, kamarádi. A na viděnou zase příště. Ahoj, Miho. Ty si hraješ na schovku. S Máriem. Zajímalo by mě, kam pak se schová. Mário, rychle. Kam se schováš? Připravený nebo ne, už tě jde hledat. Schoval ses opravdu dobře. Jejda, co pak se stalo? Přečetl jsi ty znaky na stěně? Asi to jsou nějaká kouzla. Že pořádně nevidíš. Protože krystaly zhasly, tak to raději zavoláme pro pomoc. Hej, Mio. Mário se ztratil v jeskyni. Jasně, jsem si jistá, že Matěj bude umět pomoci. Ahoj, Matěj. Hraješ basketbal? Tak s tím teď na chviličku přestaň. Mário potřebuje tvoji pomoc. Že bys chtěl Markovu asistenci? No jasně. Marek je přece skvělý průzkumník a vyzná se v jeskyních. Hej, Marku, pátráš po nějakém pokladu? Matěj potřebuje tvoji pomoc. Mário se nám ztratil v jeskyni. Potřebovali bychom využít tvých stopařských schopností. Pomůžeš nám? Výborně. Že tam pořád ještě je? Tak, to se radši vydejte dovnitř a najděte ho. Mário, jsi tu? Jejda. Nevyvíjí se to úplně dobře. Vidíte něco?
Myslíte, že pokud přečtete ta slova, krystaly se znovu rozzáří? OK, pojďme to zkusit. Fungovalo to, kluci. A našli jste Mária. Je. Možná jste ta slova nepřečetli správně. Raději utíkejte pryč. To bylo těsně, kamarádi. Zajímalo by mě, kdo pak v jeskyni nastražil ty pasti. Třeba to zjistíme někdy příště. Ahoj, kluci. To je ale strašidelné místo na táborák. Že se s vámi vsadil Martin s Mijou? Říkali, že tu přes noc nevydržíte. No, je tu pořádná tma. Nebojíte se ani trošku? Milan, že se bojí? A ty ne, Mirku? Tak v tom případě tu sázku asi vyhrajete. Co to bylo? Viděli jste to? Hanbo, Bibi. Ať už to bylo cokoliv, je to pryč. Možná bychom ale měli zavolat na pomoc Matěje. Nini mani babo. To byl krásný skok, Matěj. Ale Mario, Milan a Mirek potřebují tvoji pomoc. To jsou oni. Bojí se, že v lese možná straší Matěji. Matěj potřebuje, abys mu pomohl chytit strašidlo, Michale. Matěj s Michalem vám přijeli na pomoc, kamarádi. Možná to byl jenom vítr.
Ha, viděli jste to? Třeba se nám to všechno jenom zdá? Máš pravdu, Matěj. Musíme proto najít rozumné vysvětlení. Co to hledáte, kamarádi? Myslíš, že si z vás někdo vystřelil? Vždyť je to Mia. Dostala jsi nás, Miho. Mia ale říká, že jsem přiletěla úplně sama. Jak je to možné? Vždyť je to Martin. Aspoň jsme se poučili, kamarádi. Bát se něčeho přece vůbec nevadí. Další záhada vyřešena, Matěj. Děkujeme ti za pomoc. A tobě také, Michale. Na viděnou zase příště.